Petr Jančařík, herec, moderátor, moderátor rozhlase, nejnověji také vysokoškolský profesor a teď host dnešní rubriky. Ahoj Petře. Ahoj, ahoj. Já jsem tě pozvala hlavně kvůli tomu, že vím, že máš nějaké problémy s trávením a chtěla jsem teda vidět, jestli ještě žiješ a jak žiješ a vypadáš docela dobře. Jak je to s tvou nemocí? Prosím tě, ty mi připomínáš jednu dámu. Já jsem teď dělal jednu takovou velkou akci tady pro jednu firmu a mluvil jsem někde venku a najednou ke mně přišla taková starší paní a říkala, prosím vás, promiňte, já vás slyším, vidím, jenom si nemůžu vzpomenout. Já říkám, no já jsem Jančařík. Vy jste Jančařík? Já říkám, ano, Petr Jančařík. Petr Jančařík. Já říkám, ano, Petr Jančařík. Tak vy ještě žijete. No měla takovou radost. No, tak... No ne, protože o tobě je známe, že máš problémy s trávením. Tomu se říká... Zánět divertikulu. No ty to, ty no, to máš taky. Ne, nemám to naštěstí, nic, ale vím, nic že to příjemného je... to není. Musíš si trochu dávat pozor na to, co jíš a musí ty střeva nějak pracovat. Jak dlouho tím trpíš? Ale tak už řadu let, musím, skutečně už řadu let. Já kvůli tomu jezdím taky do Karlových Varů. Já piju to horké vřídlo. Ne ráno, protože nevstanu ráno, ale v poledne a večer ano. Úplně pravidelně a vždycky tak půl roku mám pokoj. Potom, teď to zase přijde brzo někdy, tak v únoru, v březnu mě chytí nějaký záně, dostanu nějakou teplotu a tak. Někdy to je více bolestivé, někdy méně, ale dá se to, jak vidíš, přežít. Ale je to vůbec tak, že vyléčitelné, nebo už víš, že s tím budeš žít pořád? Vyléčitelné to není, to samozřejmě. Není. Aha, takže je to takový trvalý stav, no, se kterým se smířil. No. Petře, o tobě, nevím, jestli je to známo, asi ne, protože to vyšlo najevo vlastně v knize Marie Formáčkové, která psala o Jaroslavu Marvanovi, že vlastně on byl tvým, de facto dá se říct, nevlastním otcem, dá se to tak říct? A já bych to tak nehrotil. Hmm. Tak maminka byla výborná herečka, tatínek taky, mimochodem můj otec byl jeden z těch, kteří vlastně tady u nás zakládali divadlo jednoho herce. On měl geniální paměť, naprosto geniální, bohužel jsem to po něm nezdědil. A oni spolu přišli do Plzně, do plzeňského divadla, maminka potom odcházela do Národního divadla, tam se seznámila s Jaroslavem Marvanem a byla z toho docela veliká láska. A mám sestřičku Alenku a to je právě... S Jaroslavem Marvanem. Tak. Ale tvoje maminka se vlastně rozvedla s tvým tátou, ne? Protože ano, to už byla, dávno rozvedená. Protože propadl potom alkoholu, pokud vím. No, to je právě to prokletí těch strašně inteligentních lidí. Prostě to, já jsem nepropadl alkoholu, protože nejsem tak inteligentní. Nás dva to nečeká. Ne, myslím, že ne. Ty ses pak stýkal se svým otcem, ještě když se rozvedli? Já jsem bohužel tatínka viděl velmi málo. A viděl jsem ho dvakrát, já si pamatuju na to, jak přijel do Bráníka, když už maminka byla v Národním divadle, už byli rozvedeni nějaký čas a tatínek se za námi přijel podívat. Někdo zazvonil, já jsem otevřel a koukal jsem, kdo to jako je. A šel jsem, na ten okamžik si přesně pamatuju, a šel jsem mamince říct, že nějaký pán k nám přišel. Ty se nepoznal. A ušel jsem 3 metry a otočil jsem se a pak jsem teprve viděl to táta, že jo, to je první. A potom jsem za tátou zajel, už jsem byl ženatý a už snad dokonce Michal byl na světě a jel jsem do Těšína, kde tatínek hrál, kde vlastně končil svoji kariéru a patřil tam těm opravdu jaksi předním hercům v Českém Těšíně. A myslím, že si ho tam docela vážili. A já jsem za ním přijel a to teda se ti svěřuju z věcí, já jsem o tom nikdy vlastně nemluvil. Jeho bratr Jirka mi říkal, počkáme na tátu před divadlem. A táta vyšel a říkal, běž za ním a zeptej se, kolik je hodin. Tak jsem přešel ulici a říkám, promiňte, kolik je hodin. On se podíval, říkal, 2:30. A pak na mě kouknul a říkám, jo, tak já děkuju, z toho dne. A on, no nic, prosím, no a šel jste dál. Se vůbec jako... A za chviličku přišel ten bratr jeho, Jirka, říkal, prosím tě, ty jsi toho pána nepoznal. A on tak na mě koukal a říkal, ne, jako, kdo to je? A dluží mu něco nebo? A Jirka říkal, možná, že jo, to je tvůj syn. A táta koukal a říkal, který, starší nebo mladší?
Tvoje maminka vlastně potom za záhadných okolností tak nějak buď spáchala sebevraždu, nebo někteří tvrdí, že ne. A vlastně to bylo krátce po té, co se narodila tvoje nevlastní sestra s Jaroslavem Marvanem. Jak na to vzpomínáš? Já jsem byl opravdu malý dítě, mě bylo asi 9. Asi 9 let. A to je přesně to, o čem jsem mluvil. Prostě stane se velká tragédie. Já dodnes nevím, jak to bylo. A nikdo už se to nedozví. A jedinou možností je zapomenout. Ale ty jsi Jaroslava Marvana znal, ne? Znal velice dobře, musím říct. Velice dobře, protože za námi chodil hodně často s maminkou de facto. Ne, že by spolu žili, ale prostě vypadalo to tak, že spolu budou žít, protože to byla docela velká láska. Ale já to tak nevnímal tehdy. A pro mě to byl prostě strejda, který byl, musím říct, někdy hodně přísný a někdy strašně usměvavý a fajn. A to já si tak pamatuju, že když ho někdo potkal, já si pamatuju, že jsme šli lesem, se nějaký houby nebo co, a najednou vidím nebohého člověka, který se zastavil, jako když skameněl, protože to byla skutečná hvězda. To byla, já jsem nikdy už pak takovou hvězdu nepotkal a nepoznal, jako byl Marvan. A ten člověk se na něj díval. A on černé brýle nosil, měl takový přísný výraz. A říkal, vy jste pan Marvan? A on se zastavil, říkal, a co má bejt? A ten člověk úplně jako za ní netroufnu říct o podpis nebo tak. Potatila se sestra? Sestřička je učitelkou, nikdy nechtěla hrát divadlo. To mají maminka i její otec vlastně byli herci. Ano. A myslím, že jí to vůbec nevadí, že nikdy tyhle ambice neměla. Já jsem četla rozhovor s ní, kde ona právě se tak trošku jako vyhrazovala proti tomu, že se vlastně ani nevyšetřovala smrt vaší maminky, protože na tom měli komunisti nějak UV, na tom měl zájem, aby se to nedovyšetřovalo a že to asi nebyla sebevražda, že bylo všechno rozházené a podobně. Mluvíte někdy o tom spolu? Ne. Ne. Nikdy. Už je to pase. Dokonce i tohle povídání mi není úplně příjemné. I po těch letech samozřejmě velmi smutné a citlivé. Co teď děláš, Petře? Já jsem vždycky měl rád rozhlasovou práci, takže v rozhlase dělám už leta letoucí, dělám svoje rozhlasové nahrávky, které se jmenují Neočekávaný dýchánek a tam si zvu různé velmi překvapivé hosty, které taky občas velmi někdy mile, někdy nemile překvapím. Do toho hraju divadlo, teď hrajeme s Jardou Sypalem hru, která se jmenuje Kšanda a já tam hraju klíště. Co bys si střál do tohoto roku? Myslíš jako světový mír? No, my jsme se tomu vždycky smáli. A dodnes jako v legraci, tak hlavně světový mír. No, tak si říkám, hlavně světový mír, no. To je to úplně tragické, když najednou si říkám, že je to skoro pravda.